Zdravím vás, Karbaníci. Dneska jsem se vydal do showdownu Poker Klubu v Praze, kde se koná turnaj s garancí 1 milion korun na buy-in 5000. Turnaj je velice povedený, je tady úplně ranec lidí. Zatím. Mám tady, Ještě není vybráno. mám tady Davida Neužila, Čau který všichni. má momentálně showdown na starosti a ne, že jenom na starosti, ale vlastně ty jsi spolumajitel, že jo? Teď už je to tak, ano. Showdown je srdcová záležitost, vlastně, ve který pracuji 13 let, ale poslední rok už je to jakoby víc než jenom moje srdcová záležitost. Už je to vlastně i součást mě, stal jsem se vlastně spolumajitelem, přebral jsem tohleto břemeno, když to tak můžu říct. A břemeno, jako. No, je to tak, jako to není jednoduchý, není to, jak si každý myslí, že by to bylo jako jednoduchý něco takového vést. A něco... Když jsem sem dneska přišel, tak mi přišlo, že to je hodně jednoduchý, jako. Narvaný kasino, 120 lidí tady je snad. No, tak to vypadá krásně, ale je zatím spousta dřiny, spousta prostě roků, kdy něco zkoušíš, něco vytváříš a hlavně s lidma buduješ vztah. A my to máme na tomhle tom založený, že vlastně my jsme tady klubová atmosféra, rodinná atmosféra, kde prostě každý nový klient hráč je pro nás prostě cenný, je to pro nás vlastně součást naší komunity, kterou si tady prostě vždycky hýčkáme a máme k každému nějaký osobní přístup. Já nevím, jestli jsme to zmínili, ale vlastně Showdown už funguje přes 13 let. No, je to od roku 2009, takže už je to díl, už teď bude nějaký 16. rok začínáme. Jo, a já můžu potvrdit, že jako hodně právě tomu, jak funguje Showdown, a jako i to, že vlastně dokázal přežít několik takových pokrových převratů, kdybych to takhle nazval, ať už legislativní. My tomu vždycky říkali klinické smrti. Klinické smrti je právě díky tomu, že je tady ta klubová atmosféra přátelská. Já vždycky, když jsem přijdu, tak tady potkávám lidi, vlastně, který na pokeru potkávám už právě těch 13-15 let. Všichni se sem rádi vrací právě k té atmosféře. Takže si myslím, že asi to je pravděpodobně jedna z těch věcí, která vám pomohla ty klinické smrti přežít. No jednoznačně. Tak my jsme nikdy nebyli žádný korporát, vždycky jsme to prostě hráli na tuhle stránku, prostě vždycky jsme se snažili, aby se u nás lidi cítili dobře, aby se u nás cítili jako doma, aby prostě se k nám rádi vraceli, aby prostě viděli, že jim nejsme jim lhostejný, nebo oni nám nejsou lhostejný. A myslím si, že na to jsme to postavili od začátku, kdy to vlastně založil Frankie a Rajbič a pak postupně přebírali další. Takže jednoznačně to je kvůli tomu, ne? No, ať to zase nevypadá tak, že jako do showdownu chodí jenom sami jako lidi, kteří se úplně pokrem baví a mají to jako jenom for fun. U vás začínalo spoustu pokerových hráčů, kteří vlastně berou poker vážně a hrajou poker na světové úrovni. Já si vzpomínám mimo jiné třeba na Patrika Jaroše. Našel by si ještě nějaký jména, který u vás začínali? Určitě bych jako jmenoval jednoznačně Patrika Jaroše, který vlastně u nás trávil velice hodně času vlastně v éře, kdy jsme byli na Václavském náměstí, ale ještě zabloudím trošku víc do minulosti a pamatuju si, že když jsme začínali hrát více stolový turnaje, už vlastně na Vinohradský, tak k nám jako chodil třeba Míša Šuch, že k nám tenkrát na Vinohradský k nám chodil každý den Michal Mrakeš. Já si pamatuju, že ty začátky, kde jsme jakoby se všichni jako poznávali, tak u nás objevoval třeba Arnošt Kopecký, jo? Já nevím, třeba Martin Zvěřina, jo? A tyhle lidi, co třeba dneska nejsou pokroví jakoby velmistři, ale jsou to lidi, prostě, kteří u toho vydrželi 15-20 let. Já si vzpomínám ještě na Martina Šafaříka, ten jak vám chodil na začátku. Jo, já to jméno už jsem někdy slyšel, ale jakoby vždycky mi vypadne ta tvář. Jako. Jo, on moc nevyhrává, takže on jako taky hraje dlouho, spíš prohrává. No. A třeba z těch novějších pušek, tak když jako můžu zmínit, tak třeba na Václaváku u nás začínali, ale třeba Zdenda Žižka, který dneska má jako velký úspěchy na vlastně pokerové scéně, tak jako vím, že u nás na Václaváku trávil hodně času. Úplně bych si netroufl ho zařadit tím, kterým my jsme odchovali, to rozhodně ne, ale trávil u nás hodně času, píšeme si často, prostě já mu vždycky pogratuluju, když vidím, teď to je velice často, že mu gratuluju, když někde něco trefí, ale třeba i Honza Bogáš a prostě tyhle kluci, tak jako je to hezký vidět, když jak se ty lidi posouvají, jak se vyvíjejí a jak třeba i ve světě mají nějakou stopu. Tak u toho Zdendy Žižky je to extra, že jo, protože vlastně je to jeden z mála hráčů českých, který dokázal vyhrát nájem v VSOP přímo ve Vegas. Jo, jestli takhle z hlavy bych řekl, že jsou vlastně těch hráčů jenom 5.
ale to asi teď nebudeme vyjmenovat, to není úplně to hlavní dnešního večera. No ale vlastně Showdown za tu svou historii vystřídal asi 4 lokality. Momentálně jste zakotvili na Pražském Chodově a vy tady vlastně fungujete rok. Máme takový Teď je to přesně rok. začátek roku a ještě nedávno byl rok 2025. Řekl bys mi k tomu, jaký vlastně byly začátky tady na Chodově, jak se to vyvíjelo a co se třeba změnili? No tak změnili jsme podle mě úplně všechno. Jo. To je vždycky tak, když prostě člověk nějakým stylem začne znova podnikat a já jsem začal podnikat vlastně poprvé úplně až vlastně tady, tak měli jsme nějakou vizi, která se nám samozřejmě v prvním měsíci úplně celá zbourala, ale myslím si, že na co můžeme být pyšní za celou tu jakoby dobu, co jsme teď tady na tom Chodově, tak to je to vlastně, kam se posunuli naše turnaje. Jo. To, co třeba dneska tady hrajeme, tak to je věc, která pro nás rok a půl zpátky, kdy jsme byli ještě na Václaváku, tak byla prostě nemyslitelná. Jo. Turnaj jednodenní s milionovou garancí, prostě tam bychom se tomu všichni vysmáli. Jo. A dneska je to tady pro nás jako už normálně běžná věc, což je vlastně až absurdní pro mě to takhle teď říkat, ale je to tak, jo, že hlavně co se týče tohle z toho, těch pokrových turnajů, tak jsme se posunuli vlastně na tu elit. Jo, jako jednodenní turnaje s garancí 1 milion korun si vlastně v Česku nemůže dovolit tolik kasín. Dali by se napočítat na prstech jedné ruky, ani se neodvážím týdě na dvou, že je to opravdu na jedné ruce by se dalo napočítat. A když se mi tak napadá, vlastně my jste vždycky prožívali takový ty otřesy, že se furt všechno musel přesouvat, ale vždycky to pomohlo k tomu, že jste najednou mohli nabízet lepší služby. Teď jste skončili tady a najednou prostě ty tady máš vlastně momentálně už není žádný volný stůl. Jo, všechny stoly jsou obsazený. Je to super, jo. to pravda. Jo, takže vlastně turnaj s garancí 1 milion se dneska velice pravděpodobně přebere, bych řekl. Uvidíme, doufám v to. A jak jsi říkal, no, jako za první by se to asi na Václavák nevešlo, že jo? No tak tam to bylo těžký, jakoby dispozičně, že jo, hráli jsme to ve 3 patrech, nikdy to není jakoby jednoduchý obsluhovat, ten prostor byl omezený, i ten komfort pro hráče byl omezený prostě, ale zase na druhou stranu bylo to Václavský náměstí, mělo to svoji jakoby exkluzivní adresu, která jakoby měla zase úplně jiný benefity, že jo, ať to byly hlavně cizinci, anebo prostě ta dostupnost pro všechny ostatní. Tak z toho se tam jako těžilo, ale my tady teď máme exkluzivní prostor, kde jsme na jednom patře, je to bezbariérový prostor, kde prostě máme 15 pokrových stolů a jakoby nabízí nám to komfort v tom, že si můžeme dovolit uspořádat takovýhle turné. Jo, jako musím přiznat, že je super komfortní, když vlastně celé to dění je na jednom patře. Že asi jak personálně lidi nemusí přebíhat například floormeni z jednoho patra do druhého. A určitě je to asi krok kupředu. Já jsem teď se něco chtěl zeptat a vypadlo mi to, ale určitě si na to potom vzpomenu. Teď mi napadá vlastně, že vy jste vlastně momentálně v Praze jediný kasino, který pořádá pokrový turnaj každý den. Je to tak, že jo? Je to určitě tak a myslím si, že vlastně bych se nebál říct i v České republice, když pominu Kings Casino na Rozhodově. Tak nenapadá mě, nejsem si jistý, že ještě někde jinde mají pokrový turnaj každý den. To je pravda. Myslím si, že ne. Myslím si, že ne. Když tak nás diváci opraví v komentářích, jestli jsme se zmínili, ale myslím si, že budeš mít pravdu. Vlastně vy, další taková jako zajímavá věc, nebo jako taková vaše výhoda je, že vy vlastně máte docela jako rozškálovaný ty turnaje, že si tady zahrajou asi i začátečníci, ale i pokročilí hráči, že? No tak my to máme hlavně, jakoby. Náš vždycky hlavní cílová skupina byly spíš začátečníci, amatéři, prostě rekreanti, kteří se hlavně chodí prostě pokrem bavit, mají to jako koníček, hráli turnaje jakoby s nízkou garancí, učili se na tom hrát poker. Třeba podle mě dneska my máme jakoby pravidelný turnaj s nejvyšším možným buy-inem v České republice. Jo. A to je jaký? Je to náš úterní turnaj, který má buy-in 300 plus 100, jo, takže 400 korun dohromady. Ale nejsem si vědom, že by někde jinde v České republice byl jakoby turnaj s nižším buy-inem. Ale o tomhle jsme se možná tak jako před půl rokem bavili někde jinde a říkali jsme si, že tyhle ty turnaje jako trošku chybí, protože samozřejmě
dneska už se spousta nových hráčů setká s pokerem poprvé na onlineu a občas se jako bojí jít jakoby do toho kasína si to vyzkoušet, jo. Že mi kolikrát třeba napíšou mý fanoušci, že by, jestli by s nima nešel na pokerový turnaj někam do kasína a přece jenom, že jo, vytáhnout 5000 net jako a jít si zkusit poker naživo, když to nikdy nehrál. No to je nemyslitelné. To je asi jako velká bariéra, ne? Já si myslím, že my jsme hlavně vždycky byla přesně takováhle bašta, jakoby těch nových pokrových hráčů, těch lidí, co vlastně s tím začínají, zkusej si u nás vlastně, jaký to je, poprvé si zahrát vlastně v kasínu. A myslím si, že ne jedno kasíno v celé České republice profitovalo z toho, že my jsme vychovali nový pokrový hráče. Jo, a oni šli prostě dál. No jasně, tak začali u nás na 500kových freezeoutech, vyhraješ jeden, druhý a každý má jakoby ten entuziasmus si prostě jít vejš a dál a tak je to má být, že jo. A to je to, na čem my si to jakoby zakládáme, to je to, na čem my jakoby chceme zůstat. Být prostě pro ty začátečníky, pro ty lidi, kteří si to chtějí zkusit, ale zároveň musíme jít s dobou. Děláme prostě i turnaje s tisícovými buy-inama. Dneska hrajeme turnaj za 5000 korun, takže samozřejmě u nás si najdou jakoby lidi to svý. Ono vlastně tam je, vy jste také začali dělat kvalifikace, takže hráči, kteří vlastně neměli bankroll na to, aby dneska naskočili do turnaje, tak si vlastně včera mohli zahrát kvalifikaci. My jsme při turnaji se bavili o tom, že ty kvalifikace se hodně podařily. Hodně se podařily, no. Já jsem se teď koukal a vlastně včera jsme měli garanci na 10 lístků a s buy-inem vlastně 700 korun a bylo tam nějakých 97 entries, jo. Takže se to vlastně přebralo, vybralo se těch lístků 11, neuvěřitelný. A dneska před turnajem, vlastně před tím main eventem, jsme měli kvalifikaci zase za 700 korun a byla tam garance 7 lístků a vybralo se jich 10. No, takže, jako, já si myslím, že jako Starý kasino by mělo radost, kdyby přišlo, jako, kdyby měli 90 entries jako ve standardním turnaji a 90 entries kvality, to je fakt hustý. Já jsem možná ještě malinko vrátil do minulého roku, protože to byl takový ten první rok, vy jste se tady obydlovali. Je něco, na co jsi pyšnej, nebo něco, co by si vypíchl, že se vám podařilo? Určitě. A je to právě tohle z toho, o čem jsme se teď tady bavili. Jo. Je to, že my jsme prostě ten showdown nějak vedli, v nějaký svý klubový atmosféře na tom Václavském náměstí. Spíš jsme se upřímně věnovali prostě tím kešovkám, tomu, jak jakoby zaujmout cizince, jak prostě do toho kasína dostat lidi, ale úplně jsme se nevěnovali tomu, jak posouvat ty turnaje dál. Konkurence byla nějaká vysoká. A tady jsme to trošku otočili a začali jsme se jakoby hodně věnovat tomu, jak prostě to kasíno udělat zajímavý prostě pro ty hráče, kteří už jakoby ten poker znají, jo, a dneska spousta těch hráčů, kteří sem třeba i dneska chodí, tak oni by nikdy nepřišli na garanci třeba 50 000, 100 000. A na co jsem pyšnej je to, že jsme tady prostě měli poprvé v historii ČPTčko, udělali jsme prostě najednou vícedenní turnaj s garancí 1 000 000, pak jsme znova zopakovali ČPTčko, jo. A pak jsme se najednou rozhodli, jsme se zbláznili a já, když jsem si přišel mezi kluky, že uděláme jednodenní 1 000 000, tak si všichni klepali na čelo, co blázníme, jako, co si to tady dokazujeme. A já jsem říkal, prostě musíme se posouvat dál, jo. A udělali jsme to a dneska vlastně hrajeme už vlastně druhou sérii tohle z toho turnaje a já jsem za to strašně rád. Já jsem rád, že vlastně jdeme tímhle s tím trendem, protože podle mě tohle je ta cesta, to je ta budoucnost prostě. Ale mně se třeba líbilo v minulém roce, jak jste zavedli ty vaše série, že vlastně, že máte jarní sérii, Jasně, jo, máte tu letní, ty jste měli vlastně zimní, že jste takový jako kreativní, že jste vymysleli hezký trofeje, takový netradiční. To je pravda, to je taky pravda. Vlastně to bylo taky jako svým způsobem unikátní. Nicméně tam jsme hráli jakoby ty naše standardní turnaje, třeba s nějakou zvýšenou garancí. S tím, že podle mě, co by stálo za vypíchnutí, byl vlastně náš narozeninový festival, který jsme hráli v září. A tam se mi jako hodně líbilo, že jsme hráli prostě heads up turnaj, což je pro mě úplná rarita. Jo. Nám se lidi smějou, že tady hrajeme každý pondělí Six Max, že to jako pro kasino nedává smysl. Hrozně moc dealerů, málo lidí na stole. Jasně, no. A my jsme si tady jako dovolili prostě v září zahrát heads up turnaj. Ale to možná bylo tak jako dvakrát v historii pokeru v České republice. No, ale pokaždé to bylo u nás, jo. A minimálně to bylo teda 3krát. A já jsem na tohle pyšnej, že prostě my zkoušíme věci, které třeba ekonomicky nedávají úplně smysl, jo, ale je to rarita pro pokerového hráče prostě zahrát si ten heads up, jo,
že prostě zahrát si takovou jakoby verzi toho turnaje, která není vůbec běžná. Je to takový to budování právě té komunity, že uděláte něco nad rámec, že si to ekonomicky nevyplatí, vy tam, když to řeknu, takhle zahoříte, ale prostě dlouhodobý vztahy, budování prostě ty pokrové komunity. My jsme měli dlouhou dobu třeba na Václaváku, jsme měli v neděli Stammgastův výběr, jo? A hráli jsme prostě v turnaje, kdy si prostě Stammgast nějaký vybral jako pravidla a hráli jsme turnaje jako Juices Wild, anebo ježišmarja, Short Deck jsme hráli turnaje a hráli jsme prostě Win the Button a různý speciality, kdy to... Vy jste takový to, jak Triton, akorát microstakes. Tam mají taky takovýhle varianty, takový to tady takhle jedete. Jo. No, možná se malinko přesuneme zase do budoucnosti, takže rok 2025 povedený. Jaký máte plány v roce 2026? Takže hlavně neuzout na vavřínech, minimálně zopakovat stejný úspěch, jako jsme měli v roce 2025, vydržet tady, protože to není jednoduchý, tady na tom trhu vydržet prostě, ať se člověk musí potýkat s tím, čím dál tím většíma nárokama od státu, tak prostě s tím, že celkově můj názor je, že ten trend pokerový upadá, toho live pokeru u nás čeká, to je můj osobní názor, že těch lidí jako chodí všeobecně čím dál tím míň a míň, je nás míň a míň a ty kasína jsou poloprázdný, tak je pro nás hlavní cíl vydržet, dělat to tak, protože ta tažní síla, kterou my máme, jsou vlastně ty hráči, kteří k nám chodí a kteří jsou za to rádi, že tady jsme a že tady vlastně každý další turnaj může s náma odehrát a to je ta naše motivace, kterou my máme, ale jsme nohama na zemi a víme, že nic není prostě do nebe napsaný a je dost možný, že ani my tady třeba příští rok už nebudeme. No, já bych tak pesimisticky nebyl, ale vlastně já k tomu podotknu to, že vlastně ono v Praze platí plošný zákaz automatů. Ano. To znamená, že vy jako jeden z mála prouzů vlastně v České republice jste si řekli, že i přesto do toho pojedete dál, že prostě fakt jste zaměření na ten poker a jedete dál prostě bez výherních automatů. No jasně, ano, to je pravda. Takže vlastně tady máte jenom vlastně poker, živou hru a kešovky. Je to tak. Jako takhle turnaje, živou hru a kešovky. Ano, je to tak. Je to tak a o to je komplikovanější, že člověk jakoby nemá vlastně ty automaty v těch zádech, i když já jsem jim nikdy neholdoval, jsem za to vlastně ve finále rád, protože ta klientela je tady čistá, prostě nechodí sem takovýhle ty věmy, který jakoby chodí do jiných kasín, prostě vždycky je s tím jako spojeno takovýto protivenství, jo. A já jsem rád, že my tu bariéru vlastně bouráme, kdy lidi prostě mají nějaký svý předsudky, přesně tak a já můžu s klidným srdcem vždycky každému říct, že u nás to tak není, k nám chodí doopravdy prostě hrát rodiny, k nám chodí, kolikrát tady přijde táta s dcerou, sourozenci, prostě chodí se sem bavit, chodí se sem užít prostě nějaký volný čas a není to prostě o tom, že by tady byla prostě nějaká negativní atmosféra prostě toho vyloženého hazardu. Jo? A za to jsem rád prostě. Ve finále si myslím, že to je věc, která nám jakoby dává tu přidanou hodnotu. OK, tak já si půjdu natočit ještě nějaký záběry toho, jak probíhá turnaj, dokud lidi nevypadnou. A ty jsi ještě naskočil? Ještě jsem nenaskočil, teprve se chystám. Doufám, že si vylosuju nějaký super seating. Já ti budu držet palce, kámo. Já si tady sadím, že nás posadí vedle sebe, jako vždycky. Ty asi hnát nebudeš teda. Uvidíme. Ty to tady musíš šéfovat. Já ti moc děkuju za rozhovor. Já tobě taky, kámo. My se tady ještě budeme vídat dlouhý léta. Já doufám. Já jsem určitě budu jezdit, dokud budete fungovat a věřím tomu, že budete fungovat, protože to děláte dobře. No a vy diváci, kdybyste někdy chtěli zabroutat do showdownu, tak si pamatujte, že showdown je nově na Chodově, že se tady hraje poker každý den a že je tady vlastně pokerová nabídka pro každýho. Mějte se krásně, zdraví vás Lucky Beard a David Neužil. Díky, ahoj, Čau. mějte se.